zdravím všechny, kteří se rádi dívají na hru Stardew Valley. Tak já teď jenom musím vystoupit z postele. Takhle. No a tady. Jídlo, vzdám. Tak co, chceš jídlo? Jo. Moc pokojin. Povinná konverzace po ránu. Aha, podíváme se, prší. Ano, ano, prší, nemusím zalévat, stříkače nemusí stříkat. Přečtem si ten dopis a nebudem tady lovit rybičky. Hele, ryba! Super, jo, to je ten bezdomovec, co tam bydlí nahoře. No, tak jo. No a já si dneska zastavím čas, protože fakt to nestíhám. Jak... A jak to mám ten čas tak posunutý, trochu zrychlený. Já to nedám s tím prutem. Tak mi to nestačí na to sklízení. A obšťastníme tady slepičky. Vás tady je, ale potvůrky. Máte tady radiátor, to je dobře, tak počkej, to sem dávat nemusím, pouštět vám moc nebudu, stejně byste ven nelezli do toho deště. To já dobře vím. Tady mám 2, 4, 6, 8, 7, 12. No dobře. Jak to mají krásně tady vykousaný. Vyžraný. Ta paní má nějaký speciální modrý slípky. Ale ty jsem ještě neviděla. Ještě nemá modrý slípky. Tam dám další vajíčko. Tak. No a teď ještě dobytek. Nějakou koupit další, co? Prasátka. Taky bych ji mohla vylepšit tady domeček, že jo? Prasátka mají ještě starý domeček. Čtvrtek. Ovce, no, můžu koupit ovce, můžu lepší domeček, no, já toho můžu udělat. Pustíme si čas. Uklidíme to tady, sklidíme všechno, co jde. Tak. Už zase mám plno.
tady. Tak já si tady z toho udělám rarity 2. Rarity 2. Farma safe. To mají safe takhle. A tam dáme tyhle ty věci. Tam dám ty fialové věci, teď jsem se rozhodla. Tak tady si trošku odděláme, měla si místo. Vejce, vejce. Hele, vejce si taky přejmenujeme, dáme si to, dáme si tam tečky, vejce, jo. Abych to měla nahoře, když to budu hledat. Jo, ale dám tam, dám tomu jenom, jasně, tak trošku si to tady vylepším. Tady si dám tři tečky, jam. Tak. Ano, vejce. Jam dáme jenom dvě tečky. To je trošku takový vylepšování skladiště. Pak tady mám olej, ten si taky dám dopředu. Olej. To jsou takový ty výrobní automaty. Abych nemusela tolik překlikávat. Olej, jasně, teď nic dělat nebudu. Víno teď nemám. Jam. Takhle. Teda. A vejce. Ty rarity, jak to vypadá? Fialový rarity si dám do rarity 2. Velký vajíčka jsem dám, ty malý ne, ty si dám zpracovat a rybičky. Já jsem to prodával, mě už se to sem nevešlo. Víš, tady ani nemám v ledničce, mám taky nějaký ryby. Tak jo. Tak, pokračujeme tady. Sklízení. Jo. Tak tady z toho bude víno. Ale tam ne. Tak víno tady z toho. Semlít mouku, takhle, tak.
Všechno to prodávám. No bych měla zisk. A nemusela se starat, co bude. Tak, tady mi dělá ten jam, automat. Automat na jam. Tak jedno jabko to tady zatím nechám, ať tam je. Ještě dole tady mám záhon s těma kytkama. Prodat, tohle něco taky prodat, ne. Tak to brzký víno. Tady máme tohle všechno. Tohle prodat. Tohle zčemovat. Tak. No toto odsejpá krásně. Konečně ten olej z těch slunečnic. Kytky. Táta je mazec. Kouknu se na slimáky, jak jim to jde. Tady mám suroviny v dole, už to skoro ani neprojdu, to odkopu. Taky to prodávám. Minerály a ty věci taky prodávám. Deset hodin, já jsem chtěla i vylepšovat ten chlívek. Ty prasata, nebo co to bylo? To musím doběhnout. Tak jsem chtěla koupit nějakou tu ovci. Ještě a krávu.
Tady bydlí. Kdo? Hm? Tady máme. Tady máme tu nový kůře, to je dobrý. Máme kuře. Tady, jo. Králičky tam máme, tady je co? Jo, tady jsou ovce. Teda kozy, krávy, tady jsou prasata a ovce jsou až tady, takže prasátkům to vylepšíme. Tak běžíme nahoru k vylepšovací paní. Tak, vylepšovací paní bydlí tady. Hele, houba. Nazdar, paní. Sto třeba 200 šutů. Dobře. Bych mohla i mít, co? 400 dřeva, 200 šutů. Materiál tady. 400 dřeva, to nemám 200 šutů, tak šutry máme. Dřevo si koupíme, to není problém. 400 dřeva, 200 šutrů. Počkej, nebudu tě zalejvat, ale chci si u tebe koupit ty věci. 400 dřeva, 200 šutrů. Který máme. Tak konstrukt jeden. To je ona. A budeme stavět. Tady. Tak jo, takže díky. Ještě se koukám, co máš, co tady prodáváš. Plánky. Katalog nápitku. Samý kraviny. Tak jo, tak. Se podíváme tady za kolegou. Narveme mu tady to. Ten už to nepotřebuje.
Tak, to bylo hudební intermezzo. A hele, to je ta ostružina, ještě ji pořád chce. Ne, chci něco jiného. Tak nic, tak ostružina nebude, no. Já chtěla koupit ovce, krávy, kozy, prasata, vlastně všechno. Koupu se ten pije, on fakt nemá to zelí. Amarant, hele, tak ty amaranty si koupíme, když to tak chce ty amaranty, pojď. 21. Tak ještě nemáme. Hrozný. Koupíme, no to bude sranda. Plakáty. Rybu, no. Já na vás dneska fakt nemám čas, děti. Musíte si hrát sami. Já chci tady koupit zvířátka totiž. Tak chci koupit tadyhle ovce. Co patří sem? Koupit prase. A pak chci koupit králička. Prasátko. Tak potom kozy a krávy, tetele, tadyhle máme. Tak. A ještě tady tohle. No, to zatím stačí, tak.
mám ty semínka. Hele, tady mi něco uschlo. Co to jako má být? No, tak tam něco hodíme, no. Tak to občerstvíme, tady to projdu, trošku si s tím pohraju. Zastavím si radši čas. Tady to ještě taky můžu dát nějaký stříkač, tady to vypadá takový nevyužitý. No tak jdem na to. Tak nejdřív tady vyřeším tady ten všechen binec, co mám. Takže geody. Kde mám ty geody, to jsem úplně zapomněla, tyjo. Tohle to... To už prodávám, tohle taky. Já ty geody nacpu sem. Já tohle to všecko... Prodám. Já. Prodáme. Dodáme slimáku. To jsou kovy. Šutry. Tak. Z toho uděláme víno. Ale oříšek, to je hezký. Oříšek si schovám. Vám semle. Tak nějaký výrobky. Já chci výrobky. Stříkače žádnej nemám. A budu asi muset vyrobit, to tak vypadá. Sejry prodat. Co je tohle semínka stroj? Jo jo. Taky zkusím. Budu vyrábět. Chci vyrábět obyčejný stříkač. Jo. Železo, zlato a umělá hmota. Dobře. Železo, zlato, umělá hmota. Tak uděláme se tady tři. A takový stříkače, železo, zlato, umělá hmota.
to takhle vylepšíme. Ne, tam ne. Tak. Teďko potřebuju to hnojivo. Nejdřív to musím tadyhle obdělat, jasně. Má vylepšenou motičku, že obdělává víc políček najednou. Tak. Teď to hnojivo. Teď tam narvu jaký ty věci. Jo. Tak tady zlikvidu to kafe. Tak. Je to tou sekirou? Tu celou řádku zlikviduju. Ale takhle ne. Ach jo. Tak, taky dobrý, takže tady narvem cusy. Další, co jsme si koupili. Co tohle. Tohle. No jo. Tak. Tak další tyhle ty dvě místa. Já bych dala tamto s tou dřevěnou porou. Tak máme tady nějaký ty chmelé. Tady máme les, to je taky moc hezký, že tady mám les. Pošla tady schánět sazenice teda. Když si chci pokácet les, tak sazenice teda neseženu.
Tady to taky můžu ještě sázet, to bych mohla. Já to stavím čas, jdem na to, no. Takže další dva stříkače. Třeba ty lepší. No. Tři lepší stříkače. Tyhle jsou mi na nic. Eva. Tady mi taky něco kuchyně schází. Já tady zničím tenhle ten les, protože to dřevo stejně kupuju. Nejde, to nevadí. Thank you.
ty iridiový stříkače teda musím tady vyrobit, a já tady můžu udělat na ten obyčejný. Tady no. Sem. A tady k tomu můžu narvat tohle. Kdyby mohla. Tak udělám si pár těch iridiových sprinklerů. Baterka iridium zlato. Dobře, baterka iridium zlato. Zlato.
hnojivo. Mám hnojivo. Ale tak... Měla bych to dodělat, měla. To vše. Když to krásně prší, nebudu to muset zalejvat. Zenice. Tak hnojivo si udělám, to se dělá. Co tohle? Nacpem tam všechno, co tady máme dalšího. Takže to bylo vylepšování a rozšiřování zahrady. Mám jí malou, tak... No dobře. Je to až někdy jindy. Takže teďko si to ještě obhlídnu. To jsem někam dala, to nevadí. Někde to roste. Já to jsem vykopla. Já vím, já jsem to tady vykopla, no. Tam mám teď toho strašáka, jsem vykopla tu cestu tady. No, místo toho mám toho strašáka. Tak ho můžu dát i nám. Tam vrátím. Tak, a je to. Houba. Ještě si tady dáme pár těch pařezů.
Tak a podíváme se na to, co tady naskákalo. Tohle někdo chtěl? To si vzpomínám, že to někdo chtěl. Tady Sandy to chtěla. Ona je. Já tady. No tak tam se teď fakt nedostanu na tu poušť. No tak nic, tak jindy. A nebo vůbec. Zítra. Zamračeno, tak jo. Už jdeme spát. A kouknu se na vejdělek. Tak dneska to bylo slabý, protože jsme tam toho moc neměli. To nevadí, zítra to bude lepší. Takže končím a za chvilku pokračuje pátý den.